Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dělal jsem pár pokusů tady s tím vulkánem, ale nic se mi úplně nepodařilo. Pravděpodobně teď nějaký pokusy uvidíte. Pokud vás napadne stejně jako mě, že byste si poslali ropu, která se tu pěkně bude ohřejovat od té lávy, pošlete si ji teplovodivýma trubkama a tady akorát budete řešit, jestli je to ropa anebo už nafta, a tím to vypouště ven. Nedoporučuji, nefunguje to. Získáte velice rychle hromadu kyselého plynu, s kterým se téměř asi nedá nic dělat. Co jsem tak koukal, pokud bychom kyselý plyn byli schopni ochladit na minus 161 stupňů, získáme metan. Z toho pak získáme zemní plyn, když ho trošku přihřejeme. To asi není úplně to, co jsme chtěli. Takže takhle bych to nedělal. No ale nic nefungovalo úplně tak, jak jsem si to představoval a z toho důvodu teď si to tady zastavím těma izolovanýma dlaždicema a jdeme se pustit do něčeho jiného. Máme tady stále problém s tou kontaminovanou vodou. Máme ji prostě moc. Takže většina našich sprch záchodů je mimo provoz. Což nemůže být. Takže zasadíme si tady... Kam bychom to mohli zasadit? Tady na to místo si zasadíme takhle dva, případně tři, ale ne do těchto dlaždic, to je špatně. Tady do těch dlaždic si zasadíme takhle tři rákosy. Protože rákos je na tohle to fajn, potřebuje nám kontaminovanou vodu, kterou máme navíc, takže super deal. Potřebujeme si tam akorát takhle svést vodu. A všechno by to mělo fungovat. To znamená, nejdřív voda půjde sem na výrobu hnojiva, ta co bude navíc, tak nám půjde tady do kytíček. To bychom měli. Máme tu postaven ty dlaždice, takže si sem akorát zasadíme chlupatý budlák. Do všech třech. A díky tomu bychom se měli začít zbavovat ty kontaminované vody, která je navíc. Protože jak vidíte, spotřeba tady na výrobu hnojiva je opravdu malá. Vzhledem k tomu, že potřebujeme prostě něco začít dělat s tou ropou, jsem se rozhodl, že to uděláme tady v tom prostoru. Uděláme si tu rafinérii, zároveň si sem budeme muset dát nějaký kompresor, připojíme si to na náš systém třídění plynů, dáme si sem uzávěr, aby jsme to pěkně měli oddělen. Energii si vypůjčíme přímo tady od těch turbín. Ať to nemusíme nějak složitě vymýšlet. Nebudu chtít, aby tenhle ten kompresor jel furt, takže to bude i tlakový spínač. A budeme si ho řídit. Vstup surový ropy si vezmeme přímo tady z toho zásobníku, co máme příhodně hned vedle. Tady dolů si uděláme jeden zásobník naopak na už zpracovanou ropu. Respektive naftu. Výstup z této budovy teda půjde tady do přemostění, z přemostění do zásobníku. No a pokud by ten zásobník byl plný, tak bychom si to jednoduše mohli poslat nahoru. Teď přemýšlím, jak to bude pro nás nejjednodušší. Já si myslím, že to bude nejjednodušší poslat tady tím způsobem. Takže tady budeme mít nějakou zásobu ropy. Koukám, že ale tohle jsem nepostavil dobře, to budeme se rozebrat. Tož na bauxit tu máme příliš horko, uděláme to třeba z toho zlatého amalgámu. Tohle vzduchy se spustil kompresor, který nám teda bude odčerpávat odsud oxid uhličitý a později zemní plyn. Protože tahle rafinérie teď nemůže fungovat kvůli tomu, že tu je příliš vysoký tlak. Jakmile ale tlak klesne dolů, tak by se všechno tady mělo spustit, neměl by to jít žádný problém. No a měla by nám tu vzniknout nějaká zásoba zpracované nafty. Vzhledem k tomu, že už je vesmír na dosah ruky, tak si myslím, že je čas udělat si tady nějakou stanici s obleky opět. Myslím si, že to udělám asi tady tím stylem. Dáme si tu 4, možná radši 5 těch stanic. Budeme za to potřebovat kontrolní stanoviště. To už známe. A aby jsme neměli problém s tím, že nám unikají plyny, tak tady na konci bych si udělal opět nějaký ten airlock.
Kontrolní bod obleku i stojany na obleky máme hotový, to nebylo nic složitého, pochopitelně budeme potřebovat sem doručit ty obleky. Obleky ještě ale nemáme ani vyrobené. Zároveň se budeme potřebovat kyslík, aby jsme zásobovali nějakým kyslíkem. Budeme tu potřebovat nahoru i nějakou energii. Kyslík bychom tu měli, to nebylo nic složitého. Jako další se budeme potřebovat dostat tu naftu. Vzhledem k tomu, že sem budeme potřebovat i energii, tak to vezmeme odsud a budeme tady pokračovat směrem nahoru. Nebudu řešit přes co se teď kopem, protože tyhle oblasti pro mě asi nejsou úplně zajímavé. Zároveň jsem se rozhodl, že Ashkana pošleme tady do toho neurálního vacilátoru. Uvidíme, jak tam chlapec dopadne. Ashkan už nám dorazil, myslím si, že má velkou radost z toho, co ho čeká. Vypadá šťastně, nemyslíte? Tak dáme dokončí proces. Ashkan získal vlastnost optimista. Tento duplikant má pozitivní náhled na život, takže mu stres klesá o 20% za cyklus. Když bychom to chtěli znova nabít, tak potřebujeme náplň, kterou zatím nemáme a neumíme. Takže vacilátor jsme použili, znova ho zatím použít nemůžeme. Zároveň tady budeme potřebovat nějakou energii. A tak si říkám, že by nebylo úplně špatné sem dát třeba dva takové uhelné generátory. Ty by to mohly, myslím, zatím zvládnout. Dáme si sem pochopitelně i chytrou baterii, aby je odřídila, aby jsme nepli to je zbytečným materiálem. Popojit bychom to mohli pomocí kvalitního vodiče. Zároveň tím, že budeme chtít nahoru ty tryskové obleky, tak se je to musíme dát taky vyrobit. K výrobě budeme ale potřebovat naftu. Koukám, že jsem stále nenaved surovou ropu nahoru, tak do toho bychom se asi mohli rovnou pustit. Děláme to asi klasickým čerpadlem. Pojedu na elektřinu, asi nebude žádný problém. Vzhledem k tomu, že tady přijedeme s tou naší technickou šachtou, tak si to zase budeme chtít uzavřít pomocí nějakého toho manuálního uzávěru. A jak můžeme vidět, práce pomalu postupují směrem nahoru. Už to asi nebude trvat příliš dlouho a jsme úplně nahoře. Zároveň si to rovnou asi jako budu chtít tady udělat z těch izolovaných dlaždic. Aby jsme nemuseli řešit nějaký problémy. Tak tady nám stačí dolů nějaká slaná voda, to by nám v zásadě asi nemělo vadit. Největší problém budeme mít tady kvůli tomu výtrysku, protože to potřebujeme v tuhle chvíli uzavřít nebo oddělit, ale nemělo by to být nic tragického, nic hroznýho. Takže práce pomalu pokračují, všichni tu makají. Chodili jsem teď duplikanti i bez obleku, protože jsem otevřel vlastně tady ty dveře. Tady jsem jim dal možnost chodit dovnitř. Asi jim dáme možnost i chodit ven. Ono sice to má tu nevýhodu, že oni pak tady vlezou s oblekem dovnitř a tam vylezou bez obleku, ale to asi přežijeme. To nám zas tak zásadně si vadit nebude. Zároveň si říkám, že bych dal deaktivovat takhle dvě ty turbíny. Zkusil bych, jak se to bude chovat, když pojedeme jenom na dvě turbíny. A případně bychom potom ty dvě třeba rozebrali. Uvidíme. Tím nechám dvě takhle deaktivované, tyhle dvě by měly být v provozu. Tadle budova, tu nepoužíváme, OK. Zároveň teda budeme nahoru chtít asi i kabel. Myslím si, že bychom rovnou mohli natáhnout tady i ten kabel. Až sem nahoru, tyhle ty dlaždice asi nebudou muset být izolované. Tady by si myslím mohly být úplně ty běžné dlaždice. S nějaký třeba vyvřeliny. Když tady jsem navrhnul tyhle ty generátory, tak si říkám, že bych to asi mohl úplně v klidu zrušit. Vezmeme si tu energii naopak odsud. Lehky akorát přemýšlím, jestli to natáhneme kvalitním vodičem, anebo jestli tady využijeme obyčejný. Vzhledem k tomu, že to není až tak energeticky náročný, tak si říkám, že bychom mohli zkusit tady natáhnout jenom obyčejný vodič.
Myslím si, že by to mělo v pohodě fungovat, že by s tím neměly být v zásadě žádné problémy. Takže to takhle uděláme. Zároveň se mi nelíbí, jak tady furt leží ty vajíčka těch sliků. Takže já bych tady dal robotický ramena, myslím si, že už je na to čas. Celý máme dost, takže neměl by to být žádný problém. Jedno rameno do tohoto výběhu, jedno rameno do tohoto výběhu a ještě jedno rameno bude třeba do tohoto výběhu. Budeme takhle potřebovat tři. Stejně tak budeme potřebovat nakladače dopravníků. Jeden, druhý, třeba tady třetí. Automaticky se mi to napojilo k tomuhle z tomu rozvodu, což si myslím, že by asi mohlo i být. V tom nevidím žádný zásadní problém. Možná v tomto případě to hodím přímo na páteřní rozvod, protože to asi bude jednodušší. Tady to bude jednodušší připojit naopak sem. Co se týče těchto dvou, tak si myslím, že také. Kdyby to budeme potřebovat připojit i k tomu rozvodu nebo systému, co už tu máme. To znamená, tady projedeme jednoduše a rovně. Tady taky. Tady bychom to mohli nechat za zdí. Já myslím, že tohle vychází moc hezky. A jenom doufám, zdá se, že tu je přemostění nějaký perfektní. Tak přesně jakhle ho, ale nechci to přemostění, potřebujeme ho totiž obráceně. No jakmile to postaví, tak by vlastně jsme měli být schopni vajíčka posílat taky sem nahoru. Což si myslím, že nám zase dost usnadní práci. Jak můžeme vidět, naše šachta je dokončená, tady nám frčí nahoru první nafta. První nafta se přesouvá k našim oblekům. Všechnu tu naftu jsme vyprodukovali tady, což je super. Teď přemýšlím, jak se nám dostá sem nafta. Jak se něco takového mohlo stát? Že nebyla odfiltrovaná tudy nahoru. Že jsme jí tu poslali příliš mnoho. Určitě ji budu chtít co nejdřív tady dostaven, aby jsme si zbytečně poškodili tu budovu. Na druhou stranu možná ona nějaká nafta byla tady. Možná, že v tomto prostoru nějaká byla. Ta by se nám tam dostala. Pravděpodobně ano. Protože... Když to vypadá, že tady přijela zpráva. Těžko říct, jak se sem mohla takhle ta nafta dostat. No, že Katalína se tu krásně zastavila, super. To mám vždycky rád, když se našim duplikantům povede. Doufám, že se jí podaří ještě odsud dostat teda ven. Katalína je venku, je osvobozená. Ještě tady znova teda dáme postavit tyhle dlaždice. Doufám teda, že tam neskončí jiný duplikant. A pevně věřím, že ne. Pevně věřím, že to byl ojedinělý případ, takže už se to nikdy nebude opakovat. Tyto úložiště už jsou kompletně připraveny, takže můžeme aktivovat tuto budovu. A od této chvíle všichni, co budou chtít projít ven, tak si můžou vzít oblek. Pochopitelně ty obleky ještě musíme vyrobit, což se zatím nepodařilo z nějakého důvodu. A předpokládám, že by na vině mohlo být to, že stále nemáme ropu nikde, nebo naftu možnost si vzít. Kdybychom byli schopni někde tu ropu nabrat, tak si myslím, že by nám pěkně mohla posloužit tady ta stavba, co už jsme tu v minulosti postavili. Akorát si ji trošku takhle rozšíříme. Když jsme ji mohli čerpat, tak budeme potřebovat určitě tuhle tu vodní pumpu. Aby jsme si ten zásobník naplnili, tak budeme potřebovat jednu kapalinovou výpust. No a aby jsme to naopak nepřeplnili, tak si tady uděláme nějaký jednoduchý řízení, kde si dáme kapalinový spínač. Myslím, že bych ho mohl dát do tohoto prostoru přímo. Propojíme si to vodičem. A tak si říkám, že bychom to možná tu místnost mohli nechat i menší, že je to zbytečně velký takhle. Díky téhle malé vychytávce, takhle malinkatou budovu, tak máme přístup k naftě. Tady si jednoduše vyrobíme, tu vyrobenou si potom tady můžeme načerpat pumpou ručně, když budeme potřebovat. První obleky tu máme doručené, takže náš výstup do vesmíru může začít. Tuhle chvíli máme připraveno všechno, co potřebujeme k tomu, aby jsme mohli naše duplikanty pustit nahoru. Když se na to společně podíváme, díky tomu bychom mohli zahájit výrobu naší nebo výstavbu naší rakety. Myslím si, že naší první raketu bychom mohli začít stavět třeba v tomto prostoru.
Jako první musíme umístit motory, jestli se nepletu. A teprve potom na to budeme moct stavět ty další moduly. Takže postavíme si pární motor. Jak můžete vidět, duplikanti můžou přeletět, můžou si lítat kam se jim zlíbí. Takže už nemají problém s žádným. Nemusíte jim stavět tady žádný složitý žebříky a konstrukce. Prostě kam potřebují, tam si doletí a zahájí stavbu. No, nevím, proč se teda tady pokoušeli vykopat to, co nejde, ale OK. Zároveň si tady můžeme udělat takhle výlez nahoru, protože ten původní, co jsme tu měli, ten asi použít úplně nebudu chtít. Obleky se nám pěkně doplňují, super. Jak můžete vidět, první část rakety máme postavenou, ale než se dostaneme do vesmíru a než budeme schopni někam poslat naši raketu, tak si budeme muset postavit teleskop, prozkoumat, co vůbec ve vesmíru je za tělesa a teprve potom budeme moct tady tu první raketu vypustit. Takže to nás čeká v dalších dílech. Já už vám teď ale děkuji za sledování. No a napište mi, jak bych se měl správně pustit do dobývání toho vesmíru.